No já jsem ti to projel, to si ti to machruje, viď, tyjo, že jsem ti to projel. Já vám tady dělám prce, ty vado. Teď jede první Léňa. Je v pohodě. A počkej, nemachruj, ty si to dáš tamhle, tady je jedna, tady je delší a tam je to zajímavější. Tam jsem to jel s Monte Cristem, jsem ho tam normálně donutil. Tady jsem jel už. Ale tady to je zajímavější, pojď sem. Nebo já se plám, tady tu píš ještě jeden si. Tady ten jsem dával. To nevím. Ne, tak si být pneumatiku. Tak to říkám. Já jsem to přijel. Teď jsme to projeli. To víš, jo? To by bylo. Zkus to. Ale dej si tam předek. Až by si to, až bys tam zůstal, tak bys sami, jo, ahoj. Tak jdem, ahoj! Tak jdem, ahoj, jo! Máš válku a prý si to vyperej! Tak to jdem zpátky! Ne, už jsem to teda, už jsem to dá pět. Ale taky jsem se bál po polící tady. Taky jsem si říkal, to je asi hluboký. A Monte Cristo, když to viděl, tak taky bylo. A ono bylo v ní vodu. Jo, jako svině. To máš za ty babiny. Jeď rychlejš, já jsem jel taky rychle, jsem celý mokrej.